Ahoj a hezký den, moc vás zdravíme Ahoj. a chceme vás společně pozvat na náš poslední workshop, který budeme mít v České republice na hodně dlouhou dobu. Bude to 11.9. v Brně. Brně. Yoga Place. Ano, od 9.30 do 12.30. Provedeme vás ásánovou praxí a následně přednáškou s, s tématem. Klíčka asánové praxi? Ano, je to tak. Takže se podíváme na to, jak asánová praxe ovlivňuje nejen naše tělo, ale i naši mysl, naši energii a probereme to ze všech úhlů. Moc se těšíme. Ahoj!